Malá slavnost proběhla v pondělí 11. dubna na Třebíčské radnici. Starosta města Třebíče Pavel Pacal spolu s radním Janem Burdou předali sbormistryni pěveckého sboru Campanella paní Drahomíře Chaloupecké a skautské vedoucí Pavle Švaříčkové cenu Antonína Hobzy Třebíčské srdíčko. To každoročně uděluje město Třebíč a Rada dětí a mládeže kraje Vysočina dobrovolníkům, kteří dlouhodobě, nezištně a pravidelně pracují v oblasti volného času dětí a mládeže.